Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dalšího videa, u dalšího tutoriálu na líčení. A dnešní tutoriál bude hlavně líčení se značkou Annemarie Bondlink. Je to německá značka. Vlastně tahle ta firma mi poslala nějaké produkty na odzkoušení a na recenzi. A snažil jsem se použít co nejvíc produktů, co mi poslali, i když všechny jsem použít nemohl, protože prostě na modelku nebo prostě tu holčinu, kterou kamarádku, kterou jsem líčil, tak na ní bohužel všechny produkty nešly použít. A zase jsme použili před nanášením make-upu zase tyhle ty dva přípravky, perlové sérum na hydrataci a rozjasnění pleti a tady ten energizer místo podkladové báze, a aby ten make-up i lépe sednul. Jako make-up jsem chtěl použít taky od Annemarie Bondlink, ale je moc tmavý, takže ten bohužel ten nemůžu použít, až jedině na trochu opálenou pleť, ale použil jsem vzoreček toho make-upu ve světlejším odstínu a jinak vlastně skoro všechny produkty byly, nebo většina těch produktů bylo přímo od nich, co se týče hlavně očních stínů, řasenky, prostě toho make-upu, pudru a rtěnky. Tak jo, tak já doufám, že se vám líčení bude líbit. Je to takový, není tak výrazný to líčení, nebo takhle, je tam výraznější linka, ale chtěli jsme udělat prostě červený rty, tak proto jsme nedávali úplně tmavý líčení očí. Tak jo, tak já doufám, že se vám bude video líbit a zase se budu těšit u nějakého dalšího videa. Ahoj!